tak jak už jsem říkal, ty mladí dneska jsou úplně k ničemu. Nic nedokázali, ničem nerozuměj, měli by držet hubu a krok. On k volbám půjde, a co ty? Necháš ho rozhodovat o své budoucnosti? Půjdem k volbám. Prosím tě, co jim říkáš? Stejně k volbám nepůjdou, nikdy nechoděj, je jim to ukradený. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám.